Jsem David ze služby Bezpečné nákupy a dneska se podíváme na jeden z dalších podvodů. Týká se tentokrát práce. Jak by se vám líbilo dělat za 4-5 tisíc o víkendu pro Booking.com doma od svého počítače? Koukneme se, jak to funguje. Firma, kterou každý respektuje. Booking.com oficiální website. Dostanete nabídku WhatsAppem, která zní celkem zajímavě. Denní provize 80 až 100 euro od hotelových obchodníků. Týdenní plat 300 euro, který obdržíte každý den po 5 dnech práce. Můžete sami vybrat na svůj účet nebo jakoukoliv jinou digitální peněženkou podle vlastního výběru. Dostanete odkaz na webovky. Ve chvíli, kdy na ně najedete, působí celkem hezky. Chcete po vás loginy a další, to znamená mobil. My už jsme odstřiženi, ale ukážeme vám, jak to fungovalo. Dostanete IDčko, na těch stránkách zadáte mobil, zadáte ID a pustí vás to dál. My jsme se mírně vzpouzeli. Proč máme dávat telefon? Odpovídají, jak jinak se chcete zaregistrovat. Souhlasíme. Nalogovali jsme se, ukazují, kde na stránkách máme pokračovat. Údajně nám pomůže umělá inteligence, aby se propočítávaly objednávky. Ukáže nám, kde máme zadávat hodnocení hotelů, abychom je posunuli nahoru. Ukáží vám, kde jsou detaily. Dáváme najevo nějakou pochybnost, nerozumíme účelu, rezervace se propojí na můj mobil, budu veden jako objednavatel, nebudete, bourají pochybnosti, pouze umisťujete virtuální rezervace, které slouží ke zviditelnění těchto hotelů ve všech vyhledávačích. Proč to nedělá algoritmus nebo AI? 90% dělá algoritmus, ale ten poslední nejdůležitější klik, na to musí být lidská síla. Opravdu dostanu odměnu, když párkrát kliknu? Ano, dostanete odměnu, znovu dostanete odkaz. Zeptáme se na smlouvu, odpověď. K čemu smlouva? Práce je na částečný úvazek. Takže máme hotovo, chtějí po nás screenshot, ukážou nám, kde ho máme získat, potvrzujeme, že jsme udělali naše odkliky a teď si můžeme zkontrolovat, kolik jsme vydělali. Cítíte se na tuhle práci, není moc těžká? Můžete si vydělat i víc peněz, můžete udělat víc jak 66 hotelů. 66 je ale maximum, ale můžete to dělat každý den. Kolik jste si právě teď vydělali? Jak to zjistíme? To je hlavní část podvodu. Vyplacení na Revolut. Oficiální stránka. Můžete nám to poslat jinam, nemusíte se bát, provedeme vás, nainstalujte si Revolut. Chceme platbu jinam, na PayPal. Koukněte se na platební metody, co vidíte, jenom Revolut. Jste AI nebo žijící osoba? Pokud vidíte PayPal, vyberete PayPal. Oni ví, že tam PayPal není a je tam jenom Revolut. Jsou to jejich stránky. Ztrácíme zábrany a začínáme se ptát, jak tento scam funguje. Pošlu pár otazníčků a ukončují s náma spolupráci. Pokoušíme se do nich šít dál a mírně vyprovokovat. Odkazujeme, že se uvidí na YouTube. A kdo vás požádal o vaší kartě, vidíte to někde? Odpovídáme ano, Revolut, propojení. Žádáme, aby nám vzali telefon. Píšou OK, ale telefon nikdy nevezmou. Ozývá se jenom píp, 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 píp. Jste podvodníci, scam. Yes, přiznávají barvu. Ano, jsem. Jakou máte úspěšnost? Odmítají se s námi ale bavit, zkoušíme to dál. Vyzýváme je na videohovor. Přecházejí znovu do útoku a nabízí, že nám dají peníze pomocí kryptoměn. Chtějí nás dostat do naší kryptokarty, kryptopeněženky, jakýkoliv způsob. Tady nás vyzývají, aby jsme začali chatovat se svými předky a tím se částečně identifikují. Ptáme se, jestli jsou z Indie nebo z Pákistánu.
Odpověď jako takovou už si musíte přečíst sami, to už by nás mohli zablokovat. Je to zajímavý podvod, schovává se za legitimní stránky, jak Booking.com a tak dalších. Myslíte, že byste poznali, že jde o podvod, pokud byste se podívali na stránky, na které jste byli odkázáni? Koukneme se na Google. Výsledek 61% rating, takže podle Google jsou legitimní, ale opravdu nejsou. Neváhejte použít bezpečné nákupy pro nákup jakýkoliv vašich věcí, lístků, aut, složení záloh. Nenechte se zmanipulovat a nebojte se nás použít. Pokud se vám líbí, jak pracujeme, můžete nám poslat malou kávu, velkou kávu nebo kávu s dortem.